Ahoj, vítejte u prvního živého streamu. Tenhle týden čeká nás nová česká hra. Už ji tady sledujete na monitorech 1428 Shadows over Silesia, titul od Petra Kubíčka, který jsme vám opakovaně ukazovali, dokonce jsme ho i opakovaně hráli v těch uplynulých měsících a dalo by se říct i letech, kdy se tahle hra chystala. Dneska vychází, je hotová, dokončená a my její příchod na trh vítáme tímhletím živým vysíláním, který sice přišlo takovou netradiční hodinu, ano. Připouštím. Nicméně má to dobrý důvod, nějaký tady věci, co se dějou v zákulisí, Zdeněk musí pak někam odjet, pak se vrátí a pak budeme mít dneska ještě jeden velice důležitý stream, který mu taky chceme věnovat patřičnou pozornost a čas. Je to tak. Já jenom doplním, že Shadows over Silesia mělo být v 10 hodin dnešního rána už zpřístupněný na Steamu. Všem koukal jsem, lehce po 10. ono to bývá takový nějaký zpoždění, takže tam ještě to nešlo koupit, ještě to nešlo hrát, ale skutečně už od včerejší noci de facto to mohli lidi s tím kódem, Petr Kubíček rozeslal samozřejmě různým streamerům, médiím a tak dále, tak už ve 2 ráno už vlastně mohlo dojít na stream, v 10 už by to teda mělo být pro všechny odemknutý, byť ten čas úplně nesedí, ale podstatný je, že máme plnou verzi a že se budeme moci konečně podívat i trochu dál, než za obsah preview verzí, který jsme tady na Vortexu, jako Širka říkal, několikrát hráli v nejrůznějších podobách, ať už s Petrem, nebo třeba s Lukášem Osnedlem, který demonstroval ty prvky přístupnosti. To je důležitý. Navážeme v podstatě tam, kde jsme nejčastěji skončili, plus minus, takový tam bude nějaký drobný průnik v těch katakombách, v těch jeskyních a budeme pokračovat dál s tím, že když tady padlo jméno Lukáše Hosnédla, tak určitě musím zmínit, že společně s Lukášem zase chystáme takový ten blind stream, kdy Lukáš, náš nevidomý kolega, předvede ty prvky přístupnosti, na kterých se v tomto případě přímo podílel, na jejich vývoji, na jejich implementaci společně s Petrem Kubíčkem, takže jsme na to samozřejmě moc zvědaví. Vypadá to, že bychom si s Lukášem Hosnédlem Silesii zahráli v pátek, pravděpodobně. S největší pravděpodobně uvidíme, ten kalendář toho vysílání zase docela nabitej, protože nám vychází spousta zajímavých titulů a jak tak o tom přemýšlím, tak určitě, ano, jako kdyby na zavolenou přichází Petr Kubíček, protože tak Petře s dovolením tímto způsobem, chtěl jsem tu tlumočit ten nápad, že bychom Petra Kubíčka měli určitě pozvat zase do Vidcastu a vyspovídat ho, takže Petr, kdyby měl čas a chuť a neodpočíval, případně neřešil ještě chyby, tak doufáme, že vám přineseme s Petrem rozhovor. Přesně tak. A jak Petr tady uvádí k tomu vydání na tom Steamu, tak bohužel teď to není v jeho rukou, protože stále probíhá ten Steam review proces toho samotného vydání poté, když tu hru vydáte a dělá maximum pro to, aby to vyšlo co nejdřív. Chápu, to je nepříjemnost, když už to prostě někde nastavený na to vydání, ale já si myslím, že to snad dopadne a že to opravdu v rámci minut třeba už bude k dispozici. Já bych možná jenom doplnil v krátkosti na úplný závěr, než se do toho pustíme, nebo závěr toho úvodu, závěr, konec, čau, jdeme, že se nám snad odpustíte, pokud jste nestihli tohleto vysílání živě a podíváte se ze záznamu a případně dotazy, které tady nezodpovíme, můžete adresovat do toho dalšího streamu s tím, že jsme se rozhodli zařadit tenhle český titul jako první v rámci toho dnešního vysílání z toho důvodu, že na ten druhý titul, o kterém pravděpodobně ani nemůžu mluvit, je zatím uvalený embargo a končí až odpoledne a vlivem nějaký jako tady Zdeňkovy cesty bychom prostě to nemohli přehodit. Tak jo, dobrý, k těm dalším titulům se teďka vyjadřovat nebudem, teď je čas na 1428 Shadows over Silesia, projekt, který byl vývoj dlouhý roky, sledovali jsme ho a já jsem nesmírně rád, že je konečně tady a že se do něj můžeme pustit. Jak Jirka říkal, čeká nás trochu průnik, jsme v té jeskyni, takže nezačneme úplně od začátku, ten důvod není proto, že bychom nechtěli vám nabídnout pohled na tu úvodní sekvenci, na to představení Prokopa Holího a dalších, ale jednoduše proto, že už jsme tu značnou část toho úvodu procházeli v těch preview verzích. A nebo jste to možná hráli v demo verzi, která je tuhle chvíli pořád nebo v demo, na Steamu přesně, k dispozici, takže řada diváků s tím může být obeznámená, mohli by to vnímat trochu jako nošení dříví do lesa, opakování stále té stejné sekvence. Ale my stejně začneme v té jeskyni, porazíme první nechvalně prosím, porazíme. Porazíme je, získáme od nich klíč, dostaneme se za ty železní dveře a budeme pokračovat dál k tomu rituálu, který tam probíhá a dostaneme se i za něj a budou tam nějaké další věci. Pustím vám samozřejmě ještě zvuk. My už tady se jako slyšíme s Jirkou, teď už slyšíte i vy. Určitě nám dejte vědět, jestli to je správně vyvážený. Pojďme to načíst, jeskyně a jdem na to. A zatímco Zdeněk zpouští tu hru, tak já bych jenom doplnil k takovým těm technickým věcem, co tady máme, to se netýká přímo tohoto titulu, že pořád se Zdeňkem pracujeme na odstranění takového toho drobného ruchu, toho šumu, který někteří z vás slyší v pozadí nebo ruší ty, kteří mají takový citlivější sluch. Víme o tom, i teď jsme se tomu věnovali před streamem. Bohužel to není otázka 2-3 kliknutí, jsme zkoušeli prostě lokalizovat tu chybu na nejrůznějších místech.
a nějakou vylučovací metodou dospět tomu, kde je vlastně ten problém. Takže máme to na paměti, jenom to řešení není úplně instantní. Abyste úplně netápali ve tmě, i když náš hrdina tady skoro ve tmě tápe, tak v tuhle chvíli jsem v jeskyni, která byla zavalená v momentě, kdy jsem do ní vběhnul. Vběhnul jsem za dvouma výtečníkama, který podpalovali vesnici, takže ta cesta byla jako jasně daná a už tady jsou nepřátelé, budeme muset bojovat hned tak na začátku. Tak, musíme rychle změnit na meč. Podpořil nás Kuba Lučan, moc krát díky Kubo, to je opravdu velkorysej příspěvek, od toho oceníme si toho. Radek Suchý píše, takže pokud chápu dobře, tak hra Ofiko vychází v pátek, ne, hra Ofiko oficiálně vychází dneska. Dneska ráno. Je tam nějaký to zpoždění z hlediska toho času, ale snad se co chvíli na Steamu objeví. Tak, nikoli v meč, ale palcát, pardon, já jsem si to neuvědomil, protože pak se budeme pouštět do hranice jinou postavu, ale k tomu se dostaneme. Tak, mně se to podařilo, hnedka na první dobrou, takže v pořádku. Jsou tady nějaké zbraně, které bych mohl potenciálně sebrat, mezerníkem si můžete vždycky znázornit, co kolem vás v nějakém okruhu je aktivní, abyste o něco třeba nepřišli, takže já určitě vezmu ten lektvar, ten se bude hodit, ale pozor, podobně třeba jako v Kingdom Come Deliverance, ale určitě i v jiných RPGčkách, tak lektvary jsou založený na alkoholu, takže v momentě, kdy se napiješ, tak začneš mít rozmlžený obraz a chvilku trvá, než tenhle ten efekt pomine. Pak je tady nějaký lístek, do lístku se můžeme hnedka podívat, protože to je dopis, ve kterým se tak trochu vysvětluje, co vlastně ty výtečníci, tihleti dělali v té vesnici, proč zapalovali tu vesnici, protože se nám to té naší družině zdálo jako zvláštní, proč by ty obyvatelé něco zapalovali a pak utíkali pryč. Oni to chtěli schodit na husity, jednoduše řečeno. Takže tenhle ten řád, který bojuje proti husitům v této nelehké, těžké době, tak prostě chtěl udělat takovou jako léčku, nebo řekněme takovou jako past, která by působila špatně. No a pak nesmí zapomenout na tuhle tu věc, to je podivný artefakt. Já už prozradím, jak už asi víte, pokud jste sledovali naše streamy, tak to je ten klíč za ty dveře de facto. Tak, pardon, a tady si musím vybavit se pochodní, abychom se nestratili a pokračujeme dál tudy, ale. Tak. Už se nám trochu opakují některé ty dotazy v tom chatu. John Doe pravděpodobně dorazil až v průběhu tohoto streamu, což samozřejmě chápeme, ale tohle téma už jsme řešili s Lukášem. Ano. Lukáše jsme samozřejmě pozvali, jsme domluvený na společném streamu a pravděpodobně proběhne v pátek s tím, že Lukáš zároveň napsal poslední díl svého textového seriálu svých článků, který pojednávají právě o prvcích přístupnosti Silesie, na kterých se přímo podílel, pomáhal se jejich implementací Petru Kubíčkovi a ano, i tenhle ten poslední článek v dohledný době na Vortexu vyjde na webu. Tak, tady pokračovat nemůžeme, tady je zával. Takže my se musíme vydat tady cestou. Ještě nedávno se tudy. Nemůže to tu být. Tak musíte si dávat velký pozor v této hře na staminu, což je ten zelený proužek nahoře v tom medailonku toho našeho hrdiny, tady Hinka. A pokud vám ta stamina prostě dojde, tak jste pomalí, nemůžete běhat, nemůžete útočit, nebo ty vaše útoky nejsou efektivní. Ale já už vím, kam jsem se dostal. Tak. Slyšíte český dubbing, převážně v podání Phoenix pro dubbing. Mm-hmm. A je to něco, co samozřejmě zdobí tuhle hru, určitě jo, jeden z důvodů, proč si třeba zahrát možná. Můžou tady být i hráči, kteří třeba neholdujou tomu žánru, ale dodatečně v tom titulu najdou zalíbení, přestože přiláká třeba právě dubbing něco, nějaký jako sekundární prvek. To mám to pochodeň, tady večky, já to nevidím, červený. Jo, tady pochodeň, pardon, já ji schovám. Ještě mohli prohlížet tohle. Pěkně si měli nějaký pentagram. Podotýkám, že tato hra se sice odehrává v době, která je obalená historickýma reáliema a zasazená správně do minulosti, ale jak už mnohokrát jsme i my upozorňovali a mluvili jsme o tom, tak prostě má prvky fantazy a ten okultismus, za chvilku to uvidíte, tady hraje poměrně značnou roli. Tak no, a já už vím, promiň, no. No, můžu klidně aktivuji, jasně. Já jsem se tě vlastně chtěl zeptat, jestli bys nějak teda teďka jako po té tvý zkušenosti akcentoval ten žánrový mix, protože spousta hráčů si vlastně od první chvíle o toho oznámení, byť to Petr opakovaně vysvětloval, pod tím představoval nějakou variaci na Diablo, hack and slash, že jo, soubojem jsme začali, ale ona to je adventura v první řadě. Je to adventura, určitě tahle hra nepostrádá nějaký přesně takovýhle jako řekněme logický hádanky nebo hádanky. Je hodně upovídaná tahle hra, takže pokud by to třeba pro vás nějaký
důvodu měl být problém. I když ten příběh je napsaný dobře a má zajímavý postavy, takže vlastně jako tě táhne k tomu zjišťovat, co tam je dál, tak to může někoho překvapit. Ačkoliv tam toho souboje hodně, a teďka vlastně se k tomu za chvilku dostaneme, už teď a i pak za tu další postavu, tak pořád je to prostě spíš příběhovka, adventura a musíte prostě být připravený na to, že skutečně tam tyhle ty prvky jednoduše jsou. A ano, Rosy, v tuhle chvíli jenom na PCčko, ale mám pocit, že Petr, který je společně s náma na chatu, takže možná bude schopen, nebo ne možná, ale určitě je schopen lépe odpovědět, než mi nevylučoval hypoteticky ty konzolové verze. Já mám pocit, že ta hra je upravená i pro ovládání na gamepad, což je samozřejmě jedna z těch důležitých podmínek. Mimochodem, koukal jsem, že tam je furt ta nápověda, možná by stála za to zatočení, aby to jenom zmizelo, ten tooltip. Už je vrč. Děkuju za tip takhle. Celé další patro, to může být nemilé překvapení, pokud byste třeba náhodou, jako čekali, že už půjdete ven, ale spěchali na sluníčko. Tak. Čemu asi slouží ty pátry? Další věc, kterou určitě i mně se to přesně dralo na mysli, jsme tady probírali, jak je to s tím žánrem, jestli hra obsahuje jestli obsahuje RPG prvky, když teda byla řeč o tom, že je tam trochu souboj, trochu adventura. Pokud se nestane jinak, protože já v té hře nejsem nějak extra daleko, tak neobsahuje. Mm-hmm. Teda pokud za RPG prvky tady považujeme nějaký vývoj postavy. Mm-hmm. Jo? Samozřejmě RPG prvek je i dialog, že jo? Ten tam samozřejmě je a tak dále, ale jako jasně, chápu, kam tím míříte. Tím jsme trochu nakousli nepřímo a dovolte mi, abych to tady taky zmínil, protože byste se nás na to nepochybně ptali. Téma naší recenze. V tuhle chvíli Zdeněk pracuje na recenzi Fifi, já hraju jiný titul, nevím do jaký míry je to tajemství, ale dneska ještě odpoledne se to vyjasní, nechci jako z toho já dělat drama, ale nechci zároveň porušit nějaký NDAčko. Ještě ani jeden nejsme hotovej, předpokládali jsme původně, že se Silesie ujme Kristýna, kterou ten titul samozřejmě taky zajímal, nicméně ta už je po druhý v krátký době, tak říkajíc nezvěstná, nebo nám řekla, že prostě potřebuje řešit nějaký věci a poměrně dlouho se nám neozývá, včetně toho, že jsme teda nebyli schopni zjistit, jestli její zájem o tenhle titul trvá, čili tak trochu se ocitl tady v naší omezené sestavě mimo jako aktuální volné ruce, ale samozřejmě se budeme i té recenzi věnovat. Určitě, je to tak. Já ještě tady potřebuji si připravit, protože nás čeká souboj docela jako důležitý, řekněme, ale já si tady potřebuji spíš naopak ještě tady jako posvítit, tady to svítit. Protože ty to pak dáš tu pochodeň z ruky, ujme si ty zbraně, že jo, takže abys tam jako netápal ve tmě. Světlo, přesně tak. A těm nepřátelům zdá se, ale ta tma nevadí, viď? Že tady vlastně no, jsou jako možná netolik, trochu jako zvýhodněný, jako ty. Tady jsem trochu jako se zastavil v tom svém progresu a postupu kupředu, protože tady samozřejmě dochází k tomu, že ten otec Herbert, který tady je strůjcem nějakého toho rituálu, tak zjistí, že se sem právě dostal ten hinek a vyšle několik těch nepřátel proti tobě a já jsem s nima nebyl schopný úplně bojovat, nezvládl jsem to. Až pak jsem přišel na to, že můžeš vlákat do pasti. Že můžeš tady vlákat do pasti, přesně tak. Takže já takhle tady vlákám rychle do pasti. Nesmím do ní skočit já. Tak postavíme se tady na světlo. Vybavíme se palcátem. Tak a teďka sledujte, jo. Takže tím se hned zranil. Akorát, že já jsem ho tak nebyl schopný zabít. To tak pojď vesničané. Jde to, viď? Mimochodem, jaká se ti zdá kvalita toho dabingu? Ty jsi zmínil, odkud pochází, je samozřejmě jasný, že to je menší titul. Dabing to je něco, jak už jsme tady naznačili, co český, ale třeba i slovenský hráči velice vítají, chválí si to většinou, nechci úplně zobecňovat, nebo v drtivý většině případů bych řekl, ale prostě ta kvalita toho dabingu může být taky různá. Tak bylo to jako pro tebe jako super, velmi příjemný překvapení, nebo takový jako sou, prostě já vlastně vůbec jako nechci teďka vyznít jako hajzlík, co se do něčeho jako strefuje, co hledá nějaký nedostatky, jenom vím, že prostě s tím dabingem se taky pojí u hráčů různý očekávání, na jednu stranu tady máme hry, které se můžou pochlubit hvězdným obsazením, na druhé straně takový spíš nadšenecký prostě projekty, což není nutně špatně, jenom ta kvalita logicky je trochu někde jinde zase. Hmm. No hele, já jsem v první řadě byl potěšený, že samozřejmě došlo k opravě nebo úpravě těch věcí, na které jsme tady třeba trošku stěžovali v tom demu nebo v nějaký té preview verzi, a to, že třeba ten hlas byl nevyvážený oproti třeba hudbě nebo nějakým efektům. Takže to určitě je něco, co samozřejmě prošlo opravou, to bylo příjemné, takže po té technické stránce tam určitě k nějakým změnám k lepšímu došlo.
A pak ten dubbing, prostě je nutný brát ho tak, jakože je nikoli plně profesionální, je to prostě skupina poloprofesionálů nebo nadšenců, takže ne všechny ty herecký výkony jsou třeba na stejný úrovni, jasně, ne všechny ty hlasy teda jako tě tak zaujmou, řekněme, nebo třeba někdy dochází i k nějakému nevyvážení ve smyslu toho, že to bylo třeba nahrávané nikoliv najednou, ale prostě na části a tak dál. Takže jako některé nedostatky tam jsou, ale vlastně mě to nijakým způsobem neuráží, neruší mě to a jsem rád, že tam ten dubbing je, protože je to něco, co není tak běžný pořád, že jo, a jsem rád prostě, že ta hra na mě mluví česky, určitě jo. No já myslím, že to přivítá drtivá většina hráčů, kdo z jakéhokoliv důvodu ne, i když tak tý kulise se to samozřejmě krásně hodí, tak má možnost přepnout si na jinou jazykovou určitě, mutaci. A určitě v rámci nějakého zkoušení to samozřejmě na tu angličtinu přepnu a budu to zkoušet v angličtině. Jinak ta hra má samozřejmě ještě textovou podporu dalších jazyků, teď nevím úplně přesně, ale už tam je němčina, 100% vzhledem k tomu, jak zajímavý ten titul pro Němce je. Už jsem dokonce viděl nějaký první noční streamy Silesie z Německa v němčině, takže určitě to byl dobrý tip, jakou lokalizací to osadit. A myslím, že tam ještě francouzština klidně, jak mě Petr doplní, ale můžeme se pak na to i v tom menu podívat. Tak, já teďka musím ukončit ten rituál, který tam probíhá, už jste to viděli. Ten tam probíhá a já ho prostě musím ukončit na čas, respektive vpadnout tady do těch dveří na čas. Taky jsem vlastně chvilku přemýšlel, jak se do nich dostat. On ti pak dá nápovědu, nevím, jestli hned nebo až po nějakém čase. Ale ty dveře prostě jednoduše musíte rozmlátit. Tak to je přímočarý, ale taky řešení, co se nabízí, když tak. Jsi takhle vybavený. VJ píše něco, čemu úplně dobře nerozumím, když tak to upřesní, proč dělají review v den vydání, když to hráli redaktoři a backři, tak už dávno mělo být, ne? Jo, jakože recenze už dávno měla být. No a na druhé straně se ptá, proč dělají review v den vydání. Jo, jako takhle, že teprve to review děláme. Hele, my jsme se k té review verzi dostali minulý týden, pokud se nemýlím. Nechci třeba křivdit, možná to bylo o den dřív a o těch důvodech jsem mluvil. My jsme dva, teďka každý recenzujeme něco jiného. Vortex nikdy nebyl, nebude a zrovna i se o tom dost bavíme, o chrlení recenzí nebo o tom, jako zhodnotit všechny videohry. A když prostě se té hry zrovna v daný moment nemůže ujmout, co já vím, prostě třeba Petr Strecker, protože má spoustu jiných povinností, nebo prostě Kristýna jako vypadne nějak z těch svých jako tady závazků, nebo jak bych to řekl, nebo protože musí řešit třeba nějaký jiný vlastní věci soukromí, tak my se nerozdělíme prostě a musíme to nějak poskládat. Je to tak. Tak podařilo se mi tady zničit toho nepřítele. Možná si vezmu ten meč, mě přece asi vyhovuje víc než ten palcát. Má trochu delší dosah, 49 lopte, palcát má jenom 4,3. Je trochu jako silnější, řekněme, ale vlastně. Myslím si, že ta vzdálenost tady hraje docela roli v téhle hře. No a tady jsem si říkal, tak fajn, tak dobrý, dokázal jsem tady zlikvidovat toho posledního strážce, dobře, ten mnich nebo ten nějaký otec tady zmizel v rámci tohle z toho rituálu, ale už jsem celkem vybavený, mám docela dost jako zdraví, jdeme na to, tak teď konečně bude ta trestná výprava. Takže už jsi ten boreček. Teď jsem ten boreček na začátku, že jo, po té hodině hraní. Tak, jenomže no to není tak úplně. Tak uvidíme. Na dílku hry v tuhle chvíli odpovědět nemůžeme, ale možná nechám tu cutscénu spíš vzít. Jasně, můžete vždycky trochu zesílit třeba cutscénu, jestli chcete, malinko, pak je se snížíme. Tolik je cutscéně. Dobrá, ne, budu tady pokračovat. Okay. Tata už se ptá, co to bylo za čas, tak je to přibližně hodina po začátku plus ano. Minus je to... Navázali jsme, říkali jsme to v úvodu, tam, kde obvykle ty naše streamy, ať už s Lukášem, nebo se Zdeňkem, nebo s Petrem končili, to znamená v těch jeskyních, do kterých jsme vlezli po tom úvodu, to si určitě vybavíte, venku, že jo, ta vesnice, zapalování střech a tak dál. No, mě docela zaujalo, znovu a znovu i v těch trailerech, kdy jsme to zkoušeli, že vlastně ty scény i v té stylizované grafice jako nepostrádají tu výpravnost nebo tu atmosféru, on to určitě dělá právě třeba tady i ta hudba, ta hezká architektura, že jo, ten genius loci toho místa, viď, jakože vlastně je to třeba pěkně střižený ta scéna. Určitě. Ačkoliv se tady bavíme o nějaký low poly grafice, nebo určitě, záměrně low poly. Přesně, jako hudba je fajn, různý úhly a nájezdy kamer taky působí velice dobře, samozřejmě ta grafika je prostě tímhle tím způsobem takhle stylizovaná. A někdy tam dochází k nějakým kolizím modelů, i třeba v těch cutscénách nebo v nějakých skriptovaných sekvencích, to určitě jo, ale pořád si myslím, že je nutný jako vzít v potaz, že ta hra vznikala převážně v jednom člověku, byť samozřejmě vím, jasně, že spolupracovalo s Petrem pak spoustu lidí dalších, ale
logicky nemůžeme na to klást prostě ty nejvyšší možný nároky, jo. Takže tak když tam nějaký drobnosti jsou, musí hodnotit v rámci své nějaký kategorie, přesně, jo. Nejen teda žánrový, ale i jako produkční. Naprostý souhlas. Když tam nějaký drobnosti prostě jako zahaprujou, tak je to něco, co jako akceptuješ, respektuješ, jo, chápeš, jasný, že tak jasný. To prostě jako někdy je. No, ale já jsem byl vlastně překvapený, ne snad proto, že bych nevěděl, že nás tam čeká víc zrtelných postav, ale že jsem byl překvapený, že už takhle záhy hrajeme za někoho jiného. A tím někým jiným je Lothar. Což teda já, Petr netajil, tady nebylo překvapením, že tam bude druhá postava, mluvilo se o tom od samého začátku, jsou to dva hrdinové, takže abyste se nebáli, že to je nějaký spoiler, nebo že to tady Zdeněk vykecal. Významné místo pro významnou osobnost. Jindřich z Hradce. To je docela pěkný hlas, viď? Mě to někdy připomíná Vojtu Bednáře, ale není to Vojta Bednář. Ale někdy... Ale pokud jde o známý lidi, tak myslím, že se nejmíním, že už jsme to tady řešili, že na tom dubbingu se podílí Petr Svoboda, autor Poldy. Ano, přesně tak. Nebo podílel. Za chvilku ho uslyšíme znovu a je třeba i vypravěčem. Bratře Lothare, jsi připraven? Hora Tercia se blíží a je třeba, abyste vyrazili včas. Ano. Neměj obavy, bratře. Tady se mi líbí totiž i barevnost té scény, já mám akorát v té loupoli grafice, když právě... Je to výrazný? Když je to výrazný, no prostě já ani nechci použít slovo nedostatky, ale když ty jako limity té stylizace vlastně vynahrazuje ti právě něco v té estetice a tady tohle prostředí se prostě úplně krásně pro to hodí. Zaženeme je zpátky na Moravu. Tentokrát to bude jiné. Jsou na naší půdě. O tom nepochybuji. Tak a v podstatě tady vlastně se dozvídá, že ty hraješ za tu druhou stranu v tuhle chvíli. Jo, že vlastně se mluví o tom, že husité jsou nepřátelé, ale teďka, že je teda porazí, protože teď na rozdíl od předchozích nějakých bitev se oni nacházejí na tvý půdě, na tvý domovině, takže vlastně ty s větším odhodláním půjdeš do té bitvy. A skutečně nás bitva čeká. Bude to docela jako velký, takže opravdu nás teď čeká jako, jako bojový stream, bych řekl. Tak, mým úkolem je vzít dopis pro sestru, předat ho poslovi, taky se vybavit mečem, vybavit se samozřejmě i nějakým štítem. Já si zapnu kapslo, který vám slouží pro prostě automatický běhání. Musíte dávat pozor na tu staminu. Mimo souboj je to v pohodě, prostě zastavíte a ono po chvilce prostě nahoře, vidíte v tom zeleném řádku, že to jako se to doplní, ale v tom boji je to jako opravdu nutný sledovat, fakt ustupovat, nejít furt jako přímočaře za nějakýma výpadama a tak dál, takže opravdu je člověk vlastně čekal. Proč tudy? Špatně. Co tam budu dělat? Nic, pro mě. Data už si přáli, že bychom ho trochu mohli zvednout dubbing, jako separátně možná, aby byl lépe slyšet hlasy to z dubbingu. Můžem to zkusit, ale já mám takový pocit, že máme to jako vymaxovaný, takže můžeme se rychle podívat na zvuk, i když ne, máš pravdu, takže můžeme zkusit takhle o těch 25% to zvýšit? Můžeme. Tak, budeme pokračovat. Tak, vezmu si štít, vezmu si meč, ten už mám, takže teďka bych se, jasně teďka nemůžu tasit, protože jsem tady u sebe, ale musím si ten dopis. Kuba Blšek píše, zmiňovali jste skutečné reály z fantasy prvky, dá se ze hry naučit něco o české historii, je tam například nějaká encyklopedie skutečné postavy? Encyklopedie úplně tam myslím jako není v tom smyslu encyklopedie, ale skutečně máš tady... Myslím, už se tam jehnulo jméno Žižky, Husa, přesně, tady, takže jisto. Jo, takže minimálně nějaké jako věci, které tě poučí o té době, vysvětlí nějaký kontext, kdo byl Hus, kdo byl Žižka, proč Prokop Holý, kdo jsou husiti, proč husiti, jo, jak se chovala církev a tak dál. A máš možnost tudíž něco takového jako načerpat. Každopádně ta hra není encyklopedii, jo, takže spíš tě jako představuje tak jako nenásilnou formou tenhle ten čas. A Josef Mach píše, a myslím, že by se to asi mohlo vztahovat ještě k tomu dubbingu, nebo se mi nepodařilo identifikovat to přesně, protože samozřejmě vy to sledujete s drobným zpožděním oproti tomu, kde jsme my. Píše, ta postava je Honza Hanauer, můj dobrý kamarád a parťák z mého streamu, takže pravděpodobně možná jsme se tady bavili o tom hlasu. Aha, toho jo, takže to není Vojta Bednář, to jsem věděl, ale je to Honza Hanauer. Dobře, tak Honza Hanauer má hezký hlas, to je fajn ho poslouchat. Tohle je dopis, který jsem já měl vyzvednout u sebe v cele, jak říká Lothar, dát ho tomu poslovi a je to dopis sestře Aně, která se teďka v tuhle chvíli schovává na hradě Reichensteinu, pardon, Reichensteinu, a ačkoliv je to v oblasti, kde se pohybují husiti, tak je to hrad a ona by tam měla být bezpečí, takže zatím tady jako Lothar žije v přesvědčení, že skutečně se jí nic nestane. Tak, ještě si můžu promluvit, to je myslím volitelná záležitost, ano, promluvit si s Dietmarem z Alzey, to bude důležitý, pak budeme používat v boji,
Dětmara, tak ho tady prokecáme. Hodně štěstí, bratře! Ano, ty vole, mělo by to jít hrát na Gamepadu. Ty se nechystáš k oběžu? Ano, i na Gamepadu to jde. Ale mě to z nějakého důvodu sedí víc na klávesnici, člověče. Ne, protože bych teďka chtěl říkat, že klávesnice je lepší a páčkaři ne. Teď mi ochodem mluví Petr Svoboda znovu. Zajímavá persona. A co jsi našel? Je to zajímavá osoba, tenhle Prokop. Není to žádný sedlák, když mu zemřel otec. Adoptoval ho strýc Jean de Acquis, neboli Jan. Líbí se mi, jak tady se přichází občas takového toho jako srandovního přízvuku německého v češtině, ale vlastně do takové jako až skoro encyklopedický jako, jo, části, přesně tady popisuje život Prokopa Holýho. Po roce 1420 se nějak dostal mezi kníži party? V táboře. No, Pisa Party. Prosazuje ofenzivní strategii a pod jeho vedením už pobočník Prokopa dosáhla značných úspěchů. Naposledy před měsícem. Tohle to je třeba část, kde se něco dozvíte. Myslíš, že je nebezpečnější historie, než určitě, a z dalších dialogů. Nikdo není nebezpečnější než Žižka, ale Prokop se toho od něj stihl dostal. Dobrý, nickname, píše to ovládání pořád stejně toporný, zejména otáčení kamery nahoru dolů kolečkem, nebo se od demoverze něco změnilo, jen abych věděl, jestli ten stream můžu rovnou zavřít. Jak se cítíš před bitvou? Hele, stream zavírat můžeš, že nemusíš, to je čistě tvoje volba. Myslím si, že otáčení té kamery kolečkem, nebo tím, že podržíš kolečko a otáčíš myší, je, řekl bych, kardinální součástí hry. Myslím, že bude moje sestra Anna. Kolem ní je to postavený, několikrát tě ta hra upozorní na to, že bys to měl dělat, aby si pořád viděl nějaký věci kolem sebe. A ano, je to tam, ale spíš než tohle, pokud se tady mám bavit o nějaký topornosti ovládání, tak já vlastně pořád mám problém s tím bojem v kombinaci s staminou, která nevydrží příliš dlouho. Možná to časem zlepší, nevím, čas. Jako myslím tím, jak třeba ty postavy se jako nějak pevné, přirozeně vylepší, nebo posunou v tom příběhu, ale to otáčení kamery mi za stolik nevadí. Prostě, jo? Je to něco, co pokud na to se dá zvyknout. Pokud bychom si mohla by skutečně být tvoje sestra v nebezpečí. Že tak se ptá, jestli jsme to zkoušeli, nevím, co se blíží minimální konfigurace, ale svůj počítač, ten se úplně neblíží minimální konfigurace. To ne, ale mám nainstalováno už na Steam Decku, byť jsem to ještě nestih pustit, protože jsem ho měl vybitej, nebral jsem ho dneska ráno sebou, ale určitě vyzkouším a zase pro recenzi určím nějakou část to dočtu toho textu. A přijdu na nádvoří. Prostě tomu, jak to funguje na Steam Decku. Tak. Úkol byl splněn, Dětmar z Alzey byl prokecán, pojďme tedy za poslem, který na nádvoří čeká, aby doručil můj dopis sestře Aně, o kterou má tady Lothar. Hodně štěstí, bratře, ať dá Bůh sílu vašemu meči. Všechno dá. Tady jsem byl zase trochu ztracený chvilku, říkal jsem si, jako pak už mi to jako došlo. Bratře Vojtěši. Já jsem s ním ještě nemluvil, ale bratře, pak bych měl mu dát ten dopis. Počkej tu ještě, prosím. A ty mu musíš dát inventáře. Mám dopis, který bych potřeboval doručit. Přesně. Ale spěchej. Jasně. Nemohu svůj odis. Mohl jsem si pokecat s ním na začátku, by to dávalo trochu smysl, ale teďka vlastně to nešlo. Já jsem mu taky říkal, Hergo, tak kde jsem to jako, je to vůbec on? Je to jako ten posel, protože jsem na ten dialog zapomněl. Vy mu ho prostě musíte dát do ruky, což mě prostě nedošlo a chvilku jsem tady zkysnul. Bratře, ale Vojtěši, pak už je to jako jestli tě mohu smysl, znovu požádat, vezmi tohle na Reichenstein, prosím. Pro sestru? Cesty teď nejsou moc bezpečné, ale máš štěstí. Dostal jsem doručit důležitý vzkaz od pana Pouty a mířím stejně do Klacka. Vezmu to průsmykem přes Javorník a stavím se na Reichensteinu. Hej, já jsem se tě neptal, jak tam pojedeš, to prostě nemusíš vykládat, to je tvůj problém. Prostě to tam jde, sakra. Ty zase s mečem v ruce. Kdo si tady objednal tohleto představení, prostě? A proto, když nám byla z božího slitování svěřena tato služba, nepodáváme se skleslosti. Amen. Tak, posel odjíždí a my budeme za chvíli připraveni s naší družinou vyrazit. Musím připravit koně k odjezdu. Tady máme koně. Odebřeme tady ohrádku. Odebřeme další. Ahoj koníku, a jeden. A možná ne. Já blázen. Myslím na Anu a zapomněl bych na sedlo. No, taková ostuda a všichni tady. Chlapi, to je prostě združený, to je. Ty myslíš zase na Anu, viď? Zapomněl jsi na sedlo. Lotare, nebo jak se jmenuje, Lothar? Lothar. Prostě. To oni mohli věc tak sundali, že jo? No jasně. Tak pojď, brachu. Čeká nás dlouhá cesta. Pojď, bráško. Mešká některý z bratrů? Ne, Dětmare. Všichni jsou zde. Tak jedeme. Hora Tercia odbyla. Vzhůru na Nisu. Tady jsem třeba zasekl ten kůň v těch dveřích. V těch vratech teda. Yeah. Teď tam byl taky jeden, jako couval zadkem. Dobrý kličík. Očividně je to prostě scéna, která se jako tady není předrenderovaná, děje se. Je to daný jenom skriptem a ne vždycky asi ty AIčka najdou tu cestu správně. No.
Aspoň v cíli tvůj trak vždycky nepřejede motorkáře, nevím o čem mluvím, ale... To je pravda, ty vole. Tak, publikace rytířů řádu svatého Jana, Nisa, Slezsko. Přečná a ne za vodou, přesně. Vsadím se, že než Ludvík po druhé zachrání, tak přijdou i pro nás. Bratři, rychle vstávat a připravit. Hora Tercia udeřila. Převod Ruprecht vydal pokyny. Vaše skupina se má co nejdříve dostavit k Mikulášské bráně. Pan táta Převor. Nevím, jaký Převor. Už jsme na cestě. Tak šté a obrace. Nejdu zde jako přejíždí řeku na voru. Takhle to zní, to je etymologie toho slova. Přesně. Tak, nekřesťanská hodina, skoro by se až, jako nechci se rouhat teda, ale tak to skoro jako vypadá. Dokonce i déšť, nepříjemno. Jsem zvědav, co se bude dít. Přesně. Proč takhle rád? V ulicích je hlava na hlavě, ale husická děla neslyším. Uvidíme. Aspoň, že nám vyšlo počasí. Dobrý. Teďka si vyslechneme, proč tak ráno, co se vlastně děje, proč je to takhle narychlo na spěch. Jdeme za Ruprechtem, on nám za ním a zjistí, co a jak. My počkáme tady. Pixi píše, recenze byly pro mě důležitý v době herních časopisů, kdy nebyl internet. Dneska v době YouTube, Twitcha si udělám obrázek sám i z vašeho streamu si odnesu víc, když vidím v pohybu. Má Vortex přehled statistik, jak čtené a žádané recenze stále jsou. Samozřejmě, jako velice jako podrobně něco takovýhleho samozřejmě sledujeme a bylo by to na samostatný vidcast, tak ten bychom vám mohli povídat, jako jak se rozhodujeme, co zrecenzujeme, co dostane prioritu, u čeho spěcháme na embargo a kde si třeba myslíme, že to embargo není důležitý a kdy to ovlivní to embargo. Snaha věc skutečně to přinést a kdy to embargo pan naopak nečtíme, i když chceme být co nejrychlejší, protože třeba, já nevím, nefunguje multiplayer, není dostatek času to otestovat, jak vás kolikrát překvapí, že titul, který jste si mysleli, že třeba o ní nebude takový zájem, tak vystřelí, nebo vystřelí jenom textem, nebo naopak vystřelí jenom videem a textem, ne, nebo naopak, jak super očekávaná hra v těch statistikách třeba propadne, to je jedna z nejdůležitějších součástí naší práce, něco, co řešíme neustále tomu, kolika recenzím se věnovat a jak, ale určitě neexistuje žádná jednoduchá odpověď, nebo univerzální typu recenze jsou nejčtější obsah, nebo recenze jsou nejméně žádaný obsah. Je tam opravdu obrovský rozptyl a ani po, já nevím, 20 letech, co práci dělám, bych si jako netrouhl jednoznačně před vydáním té hry až na největší blockbustery a výjimky říct, jo vím, tohle to dopadne takhle a takhle v té statistice. Tak, Převor Ruprecht nám teďka vysvětlil, že ten důvod, proč ta formace nebo proč jako to zvednutí z postelí přichází takhle náhle, bylo to daný tím, aby ten plán nebyl prozrazen, takže až do poslední chvíle o něm věděla jenom úzká skupinka těch nejprověřenějších a proto teď tedy dostávám pokyny, nebo mým pokynem je, já se tady můžu na to zeptat, ale já už můžu klidně to překliknout. Tady vím už všechno, co jsem potřeboval. Já mám za úkol vybrat si pětičlenou družinu, respektive pět dalších družin, a dostat se nepozorovaně do tábora husitů a vlastně umožnit, aby zbytek armády tam prostě mohl vtrhnout a husity pobít, protože husiti jsou neznabozy a ani necítí, že se blíží Velikonoce, takže si cpou večer pupky masem, slavěj a tak dále a to jim musíme pořádně přetrhnout my jako rytíři řádu svatého Jana. Vůbec nezaregistrovali, že se vrátil ke stavu vědomí převtělení do kačenky. Přesně. Tak, já se tady pozbírám rytíře. Ty, budeš mém oddílu. Já chci Dětmara. Kde je Dětmar? Počkejte, kušník. Kušník je... schválí třeba ten Davin, říká, je cítit, kušník, že ty semi profidabéři a dabérky do toho vkládají víc než někteří profidabéři a herci. Skupinu Kuba Plšek ten Davin taky chválí, píše, ten český Davin dělá hodně, kvalita ať jakákoliv, jsem za to rád, jestli si to budu kupovat, tak hlavně díky němu, což je jako taky dobrý feedback pro vývojáře, nejen pro Petra Kubíčka, ale řekl bych obecně, že prostě
ty debaty o tom dubbingu jsou vlastně podobně jako ty debaty o recenzích a jejich důležitosti, často takový jako vyhrocený. Mm-hmm. Někdo by zapřísahal prostě, že dubbing ten prostě ty prodeje udělá, a někdo naopak řekne, že to nemá vůbec žádný vliv. A ono je to zase hodně individuální, že jo. A u některých hry to může rozhodnout o jejím úspěchu. Umíte si třeba představit, že by vyšel Polda bez dubbingu. No, to by mu asi výrazně uškodilo. A pak jsou zase hry, které se jako neobejdou bez toho dubbingu, že by jim neprospěl, ale třeba jejich autoři vyhodnotí, že ten dubbing už nebude mít takový dopad na úspěch nebo neúspěch té hry. Ano. Tady i přes tuhle šipečku a nějaký loading, viděli jste to už v těch jeskyních, můžeme samozřejmě konstatovat, že se nejedná o hru, která by měla open world, vy se pohybujete prostě na některých místech a posouváte se tam tím střihem, ať už je to prostě daný jenom, že se posune čas nebo prostě ta vzdálenost. Tak, my teďka míříme do tábora těch husitů, musíme tímto směrem. Říkal. Teď ještě můžeme běžet, ale až se přiblížíme, tak se přikrčíme a vlastně přijde ke slovu stealth. To který je taky důležitý, protože ne vždycky tady samozřejmě budeš ty, kdo má tu přesilu nebo nějakou sílu vojenskou v zádech, někdy budeš taky stát opravdu ty sám proti přesile a to je prostě nutný logicky mít neustále na paměti. No to už Petrus píše, když jsem kdysi psal blog, spolehlivě nejméně čtené byly články, o kterých jsem si myslel, že jsou nejlepší, velmi vděčná práce. No stane se nám to taky, jo. Občas je uděláme nějaký téma, věříme mu, je to třeba delší text, ten člověk je vyblokovaný, který na něm pracuje a pak to může úplně propadnout, což je samozřejmě smutný. Jen málo věcí je takový jako jistota, což jsou třeba český tituly, obecně velice vyhledávaný, ať už jde o texty kousek. Nebo videa. Vidím ohně v jejich táboře. To je pravda. Fakt aby prostě většinou erotických hrách ty prostě někdo nepropadnou nikdy. Probudit, dokud nebude naše pěchota na dohled. Tak já takhle naběhnu k tomu táboru, protože tady už bude vozová hranba za chvilku. Pavel Vyhnánek říká, že se mu líbí ta vizuální stránka, že je pro něj hodně uklidňující. Mm-hmm. Jinak, teďka jsem přikrčenej, takže zbytek té mojí družiny vlastně opakuje to, co dělám já. A vy vždycky vidíte, když udělám krok, tak červený kruh. A v momentě, kdyby se ten červený kruh dotkl nějakýho nepřítele kolem mě, tak ho to zalarmuje. Jasně. Samozřejmě ten kruh může být větší podle toho, co uděláte za hluk. Když někde prostě budete řinčet něčím nebo něčeho mlátit, tak ten kruh samozřejmě bude větší. Ty kroky tak velký nejsou. To, co jsem řekl, se tady teď v podstatě řeklo. A zároveň taky v momentě, kdy jste překročený, tak pravým tlačítkem myši máte možnost se v takovým jako docela širokým jako spektru rozhlídnout kolem sebe. Abyste to nevběh někomu přímo do rány. A měl šanci vypozorovat třeba, jak se pohybou hlídky. Jasně. Tady jenom prozradím, vlastně nás nečeká žádný velký stealth, nebudeme se nikomu vyhejbat, takže tady to úplně jako neuplatní, že je to vlastně poprvé, kdy to máš použít, ale pak samozřejmě později je to nutný používat a nutný se rozhlížet. A je to v takovém tom duchu, jako, ale třeba i Commandos? Prostě jako, částečně jo, protože ty třeba vidíš i takový ty výseky toho, kam oni vidějí, to zorný pole. Teďka jsme překvapený trošku, jako hrajeme překvapený, protože tady nikdo není. No to já jsem si to hned říkal, jestli jsou všichni teda zalezlí vevnitř nebo co. Čekal bych hlídky už tady. No já taky, no tak co se děje? To na ně ušili nějakou boudu. Tyjo, oni na ně ušili boudu. I když jako je to zvláštní slovní spojení, ale... protože přesně od kdy jde bouda ušít. No blbě, nejde. Třeba stloukli boudu, nebo přesně ušili na ně spacák. Tak, hele, tam je oheň. Korvus píše, jdu vás, přátelé, jen pozdravit, tento stream si zatím nechám ujít, protože si nechci hru spoilerovat. Dnes mi přijde krásná X-Zone edice domů. To samozřejmě chápem, to respektujem. Tady jsou. Vytazí na meče a jdeme kolem. Tak se zadu. Jo. Až na to, že? To nejsou živý to lidi. To jsou jenom figuríny. Co se to stalo? Teď už to vlastně Heleme taky vidím. Heleme se. Co pak to tu máme? Jak se nám takhle dostali do zad? No, kdyby jenom do zad. Je to past! Obklíčili, jo? Tak to je úplná past. No já jsem se tady snažil hodně bojovat, jo? Ale pak jsem zjistil, že boj není nutný a musíme utéct. Bože, dej mi sílu! Kurva! Takže je skutečně lepší zdrhnout. Takže to hned vidíme, jak v praxi vůči vám si uplatnili nějakou strategii. Léčku, přesně, úskok. Léčku a úskok, ale já jsem se rozhodl, že léčku a úskok s nima hrát nechci. To jsou děla! Zahájili obléhání! A musíme se rychle dostat se k našim jízda. Jednotkám. Ostatní také bojují, musíme se dostat k ním! Zatraceně! To je Ruprecht! Strlil z koně! Musíme ho chránit za každou cenu! Pán Ruprecht nesmí padnout. Za chvilku to přijde. Díky, bratře. Tak.
Za chvíli jsou tu další. Za chvilku jsou tady další. Zpátky do Nisy. Šikovat, přesně tak. Rychle. Rychle do Nisy. Je to čistě singleplayerová hra. Hot Weeku nenabízí na tenhle titul žádnou formu kooperace. Pokud je mi tedy známo. Ne. Tak musíme bránit pana Ruprechta. Tak galimatia, že sekanice. On nepřáně, jestli si říkal, že vlastně se toho tady bude dít docela dost, takový postav na jedné scéně. Vždycky, když někoho dorazíš, tak se teda na chvíli ten obraz pomalí, že to je ten efekt. Ježiš. Petr píše, mimochodem, průběh bitvy je zpracován tak, jak se skutečně stal dle historických záznamů, co jsem dohledal, včetně původního plánu a husitské léčky. Díky za tenhle fanfakt. To by někdo rovnou mohl tuhletu trivi přepisovat do nějakých zajímavostí. Tak já myslím, že si poradíme se vším. A celou už doplňuje, ano, je to takový historický okýnko v historickém okýnku. Ušít boudu by mělo s největší pravděpodobností souviset s ptáčníky, kteří malé boudy používali na chytání ptáků. Celou už si děkujeme. Děkujeme za tuhle trivy. Díky za to. Tak, my se dáme tady k dalším bodu. Naše družina je taková neosvětlená, nevím, jestli to je dobře vidět, asi moc ne, ale tak je to bohužel prostě mise v noci a prší. Ale pak budeme v městě a to zase bude lepší. Teď nás teď čeká několik vln těch husitů, to můžu prozradit, že ještě jako párkrát si zabojujeme. Pozor, blíží se další kacíři. Tak, oni většinou vždycky přichází z nějakých stran. No jo, kacíři. Tak, já takhle vymaním, takhle tady půjdu pomoct tady zadnímu voji. Umři. Já jsem sám dával pozor, že jsem neumřel. Tak já takhle obejdu, taková moje jako taktika, to jako dozad game. Jo. Máš promyšlený. Chceš, aby oni umřeli, ale ty jsi neumřel. Ano, ano, to je cíl vlastně toho souboje, ano. Tak doufám, že Dětmar z Alzey nezemře. Tak zatím není důvod, aby jsem já se napil. Napil jsem se lektvaru. Ty máš nějakého kušení. Jo, ten je opravdu jako zvládli. Vlastně zvládli, v pořádku. No a teda, Ruprecht na tom teďka není úplně slavně. Pojďme hoši dál, pojďme. Nezdržujeme se, prší, zrezne vám brnění. Čup. Myslím, že ještě jedna vlna nás čeká. Pozor! Blíží se další kacíři! Pak vyčistíme bránu. Počká, nechci být úplně první na ráně. Pojď, Ruprecht to schytá jako první. Nebyl, jakože si použil prostě toho, koho máte chránit na to nalákání první rány. Dětmar z Alzey zemřel. Bude chybět. Petr ještě přidává, taktika sekání dozad funguje celku slušně i v reální bitvě. Jo, souhlasím. Ten kušník nám trochu jako otravuje, ale prostě nedá se nic dělat, musíme běžet dál. Pojďme hoši. Semkněte se! Další skupina jde přímo na nás! No, to je blbý, oni nám tady zleva. Hergot, počká, já musím. Dobře, ne mrtvej. Další. Pojď zpátky. To je kušníček, no. A kluci, já nechci umřít. Vypij to. Opilej bojový. To horší, že potřeba po té scéně tvůj vztah k lidem, co se hlásí k český tý husický círky nebo tý českobraterský, nebo jak se to jmenuje, jakože tě to prostě tak frustruje. Jsem úplně v pohodě. Tak, já zase mám půlku zdraví, no to je blbý, já se musím ještě víc opít, no. To by asi zbudilo nějaký jako ekumenický touhy naopak. Jo, jakože já bych prostě chtěl být prostě součástí jakýkoliv církve, jako. I nějaký zvrácený. Pozor, blíží se další kacíři. Pod trojí. A kruci, ty kušiníci jsou fakt nepříjemní. Oni jsou hrozně přesní. Oni jsou jako laserový, úplně jako zabijáci. Koko popíše, že to je milé překvapení. Myslím, že naráží na ten stream. Jaký jsou zatím pocity ze hry? Já bych řekl, že dost pozitivní. Jo, to jo, tak jako vypadá, my si ten stream užíváme. A stejně taky docela optimistický. Už toho nech a vzdej to. Jsem rád, že jsem ještě nezemřel. A kušiní, kruci. Umři. Ještě umři. Přesně, to už nejsi takový hrdina s tou, když takhle přímo do ksichtu, blízka.
Tak, ale já jsem furt dost opilej teda, jako no, no ještě mám jeden lektuar, to asi, asi už to vyjde. A nechodili třeba taky opilí do té bitvy, to asi ne. Chodili, já myslím, že jo. Tak, tyjo, to je blbý, je jich tady fakt hodně, já si myslím, že to je jen tak jako jedna, dvě vlny, ale ono to teda jako je hodně nepříjemný. Já si myslím, že teda teďka zrovna zase čet, protože jak se nechal dotáhnout do té svý jako poslední bitvy Jan Lucemburský, a taky to na mě udělal dojem, že možná bych se jako předtím radši ožral. Nesmí Ruprecht padnout. Pojď zpátky, pojď zpátky. Dobrý, v pohodě, hoši. Já se musím ještě jednou napít, ale to ještě poslední lektvar. Hm? To bylo už opilej mě jich doslova. A teď podívej se, že to bude... Jsem sice zdravej, ale úplně nadraný. Přesně, já doufám, že už jsou ty brány, prosím. Zvolávají se na stryč, jako jdou na hradby. Zesvětlit, já to je vzhledný, musíme rychle zpátky jako do města. Mise, no, ne, jako to no fakt, ale jako zase, se. Je to Lotare, pošli ne? Oddíl k Mikulášské bráně. Ty pojdeš se mnou a těmito třemi muži k Bělské. Na které straně se cítíš víc sám sebou? Běžte, uvidíme se později. Ze hry. Já se prostě dokážu vždycky vcítit do té strany, za kterou hraju. Já a ospravedlnit si to, že jako není dobro versus zlo, ale jako přesně. Dva různý pohledy na svět. Je to prostě lidská tragédie. A ta má prostě stejný rozměr, ať už věříte v Boha nebo ne. Rychle, pojďte! Teda takhle, jako neříkám, že bych všichni nevěřili v Boha, ale mají to prostě trošku jinak nastavený, no. Oni by ti řekli, že právě oni věří správně. Že? Ano, oni věří jako správně, oni nepotřebují bez žádný odpustků, hmotný... Bez odpustků, bez nějakých prostě nenažraný církve. Víš, já nemám taseno. Ne! Nebojujte se mnou, vy prach bídní pohané! Teda pohané, spíš kacíři! Pohané nejste, ale... Ježišmarja, hoši. Ne. Když se takhle jako postupně opíš, tak to by se zhoršuje jenom ten obraz, nebo i ta postava jako má nějaký negativní postih z toho? Já myslím, že se zatím jenom asi zpomaluje, no, ale já umřu. Ne, to nedělej. Ale... A už se nemůžeš ještě napít? Už nemáš. Už nemám, co? No vidíš. No ale teď to je úplně nalitej, úplně mrtvej, dorazil si. Přesně. Na místo určení. No ale že to je stejně taková chvilková jako věc. Přeje beranidlo a by muset pokračovat. Tomáš Hava píše, Ježíš, můžete už pro boha mít každý svý sluchátka ne. A nebejt propojený jak teplý siamský dvojčata. My jsme totiž teplý siamský dvojčata s Jirkou Bigasem, víš? Takže to jinak já ne. Prostě ani po těch dlouhých letech, tu práci děláme přes 20 let, streamy děláme minimálně 10, spíš díl. A já teda vždycky jako žasnu, jako co vás jako trápí, nebo co vám může tak jako ležet na srdci. Takový to starosti bych chtěl mít, to úplně jedno. Já dokonce i když jsem tady sám, tak mám jedno to sluchátko, protože mi to vlastně jako vyhovuje slyšet sám sebe a tak, jo, jakože prostě... Když teda odmyslím to, že to už nějaký running joke a pozná si znamení, tak to jako není, že tu rozvojku nemáme. Máme ji tady, ani jako to prostě... Prostě nepotřebujeme mít každý svý sluchátka, nijak nás to jako neomezuje. Hele, chci říct jednu věc, teďka se soustředíme tady na tuhle hru. Přijelo beranidlo. Přijelo beranidlo a oni vědí, že prostě to jako prorazí tu bránu a on tady jako fakt to jako ubírá docela. No a oni... Musíš se uchýlit k biskupovi a k ostatním do ochrany hradu. Pojďme si tady popovídat, tady co máme dělat. Čemu nepomůžeš. A co a možná zásoby? Je to tím, že je prostě posiluje ta víra, takže jako... Už jako víš, že v pohodě. Brána ta už je úplně v pytli. Ne, no, ale jakože prostě to chce jako klid chvíli, jo, promyslet to a pak to uděláme, jo. Jakože prostě nemá smysl prostě panikařit za tou branou. Buď teda každou chvíli, to bude mít za sebou. Tak jdem. Jdeme odvíst Ruprechta do bezpečí. Vex.cz se ptá, jestli nevíme, kolik to bude dostupný na Steamu. Co chvíli? Už to mělo být? 10? Petr psal, Petr Kubíček, autor téhle hry, že tam v důsledku Steamu vzniklo nějaké zpoždění, ale nezbývá, než to kontrolovat. A teď já člověče tady. No. Jsem vlez do pasti. To můžu takhle říct. Ty se tam nechala být tou holčičkou. Když se necháte nabít holčičku, to vás čeká dost nepříjemný souboj. Aha. A já nevím, jestli se mu dá vyhnout, protože jsem to nehrál dvakrát. Já jsem se jí jako rozhodl pomoct, ale já mám zachránit Ruprechta, takže já jí nepomu. Jasně, já se můžu maximálně zeptat, jak se sem dostali tak rychle, ty husiky dovnitř, když ho mám před branama, to už mě mohlo jako naznačit, že asi se něco děje. Ale ona jenom fňuká, nevysvětluje. Takže já jsem dal, veď nás pomůžeme ti. Ale teď zkusím, nemáme na to čas. Ale já mám takový pocit, že mi Ruprecht řekne, že ji nemůžeme nechat. Něco takového. Já bych... Na to nemáme čas. Uteč malá. A my jdeme, Ruprechte. Zbláznil ses? Nenecháme její matku ve spárech těch pohanů. Já jsem to tušil. Ukaž nám, kde jsou. Já nemám zdraví, já to nezvládnu. Tady tudy. Nejde to? Máme dům za rohem. Malička bude utíkat. Počkej, když možná já počká, to zkusím. Počkej.
Počkej, on tam blokuje. Ne, on jim neblokuje, ona už utekla. Kruci, pojď sem. Ty malá, ježišmarja, husité. OK, tak to teda si to... Jsem to vydočoval. Zkomplikoval. No ne, já to prostě... Můžeme tam zabít toho Ruprichta, já tam nemůžu nechat, no. No to je prostě úplně v pytli. A tady na té vesnici nenajdeš něco na zemi, jako nějaký opakone? Asi jo, jako našel bych asi. Tady ještě jeden. To je drama tady prostě. Dražo. Přesně ze zadu, pojď jmu. Ale no tak! A ještě jednou. Dobrý, není tady něco, já jsem to jako třeba nezbíral jako... Ačkej, to jsou krátký meče, pardon. Meče, ona tam počká. Bukr je... říká, že oni vidí totiž HPčka té brány. Takže ví, že mají čas ještě. No ale já nemám zdraví a to je fakt blbý, nás tady čeká úplně brutální souboj, že jo, který já prostě nezvládnu. Petr Kubíček ale říká, ale ve hře jsou i nějaký volby, které opravdu můžeš udělat a posunout děj kousek okay. Mimo hlavní trasu, takže tady zjevně teda na vybranou nemáš nakonec. Že tady hlavně nemám na vybranou, protože tady s tímhle, že jo? Prostě, přesně, dostanou to do ruky první novináři a už si vymýšlí. Teda, novináři ne, protože jak nám nedávno někdo vysvětlil, my žádný novináři nejsme, takže už nejsme vůbec nic ani novináři. Tak sleduj. Už to je tam teda. Je to léčka! Jak se exorcisty teda. Od ďáblových nástrach. Stačilo, aby otočila hlavu o 360 stupňů a... Hele, já mám takový pocit, že tady budu mít safe, jo, jako po tomhle, že by to jako nešlo, jasně, tak mám pocit, jasně, že můžu jako to trochu očítovat, jo. Ale prostě tady nejde udělat s tím zdravím, to prostě nejde. Je to léčka! Je to past. Od ďáblových nástrach, vysvoboď nás, pane! Nikdo se ptá, jestli plná verze versus demo stejný ovládání, protože je asi další, kdo teda nenašel zalíbení ano. V tom ovládání, ale v principu se to neliší, veď možná tam došlo k nějakému ladění, ale... Jo. Ok, tak jsme to dokázali, na druhý pokus, já jsem to opakoval dneska ráno nevím, asi, já nevím, 12krát. Ale očividně na nás měli spadeno, někdo musel vědět, že jsi tady. Ještě bude čas o tom přemýšlet. Dobře. Teď musíme zmizet. Tak, není tady prostě, jaha, hele, je tady, alkohol. Scéna starýho notora, prostě. Přesně, alkohol. Tak, v pořádku, mám ten štít, ono, mám kdo by z toho, co si zažil, nezačal chlastat, že jo, prostě. Přesně tak. Tak, my se musíme dostat ven, a to je tuším zase tudy, zpátky na tu hlavní silnici, mám takový pocit. Já jsem čekal takový bojový mnich a taky, se blížíme, no, jako... Ne, mě vlastně mrzí, že tady je ta noční část, no ale... No, Hodvik právě třeba říká, že ty noční scény, že to není moc vidět, jestli je to špatně viditelný u nás. U nás je to viditelný tak, jak je to u vás, já tam na to jako koukám, takže to je prostě ten autentický pohled na tu hru. Samozřejmě doma máte možnost si ten jas upravit, tak jak potřebujete, jako pokud budeš cítit potřebu do toho sáhnout, tak to samozřejmě jako udělej. To prostě slouží nějaký atmosféře. Jako můžeme to zkusit jako zvednout, no, ale jako, že bych tu gamu jako... vyboostil třeba o 15%, 16%, něco takového. Jestli to je trošku lepší, jako je to trošku lepší, že jo, ale kde se zapomněl, Lotare? Tak, no jo, jenom že to teď to bude tady hustý. Kubo, proč jak se ptá, co dnes obědváme? Já nemám tasena. Tak Kubo, já ti to řeknu, my tady, co se obědu týče, jedeme vlastně takový jako, měli jsme tady takový triumvirát, teď je to v podstatě takový jako dvojboj, že když začne nový týden, tak většinou v pondělí máme kebab. Tomu říkáme restart, protože nechcem ty kebaby jíst pořád, teď já je chci jíst pořád, ale... Nejde to. Kristýna je dost naštvaná, takže prostě, když začne nový týden, tak si dáme kebab. Protože v úterý už si kebab dát nemůžeme, tak jdeme na nudle. A ve středu většinou nevíme. Dřív jsme chodili tady jako do té nejautentičtější Číny ever, jakou jste kdy viděli. To vám nedokážeme ani popsat, ale už i na nás to začal být jako příliš velký punk. Někdy ve chvíli, kdy to maso začalo být zelený a trochu to smrdět. Pryč, rychle, takže pak už ten čím prokládám. Teďka se byl mimochodem, si propásl boží hněv. Skrz střechu kostela udeřil blesk. Podívej. Bůh zasáhl. Ti bezbožníci chtěli pustošit chrám páně, tak se jim dostalo, co si zasloužili. Oda. Bůh seslal blesk? A zabil jejich hejtmana. Ano, hejtmana. Jsem Joachim Weinhardt, vzácní pánu. Myš pozor. Joachime, je tam Krista. Jmenuji se Lothar, a to je můj bratr.
Přestože nad námi Bůh drží ochranou ruku, měli bychom se uchýlit na bezpečnější místo. By prostě si měl takhle stát, jako přes jeden věřící a už ve jménu Božím. A oni se kvěli blížili, ty nepřátelé a Bůh jenom prostě to. Amen. Pokud jsi v milosti dobrotivého hospodina, tak možná by tě jako ti pomohl, ale těžko říct, na čí straně tady stojí. Každopádně teďka je to trochu pain, protože už mi se brání dva. A tenhle se nemůžu moc bránit. Chápu, je takový, vypadá jako, že nepřiloží ruku k dílu. Tak přesně. Ten bude spolíhat na Boha. Jestli můžeme jít tudy, vlastně možná můžeme asi. Vlastně možná musíme jít tudy, člověče. A já vím, že tady budou chodit, já jsem to už hrál, já vím, že tady jsou. Pavla by zajímalo, co tvůj božský hrnec. Ten šlo, ten super hrnec. Jo, můj božský hrnec, no. V každodenní permanenci. Teďka naposled jsem jim dělá držková polévka. Pojďte hošci, pojďte. Pojďte hošci. No, tam už nějaký jsou. Nepříjemnost před námi. A oni dobrý, že ty husy tak jako tady korzujou a tam tak jako jdeme, ale je to jako dobrý. A oni se jako čupnou klidně. No, že bych musel zatasit, jestli to je správný termit. Kruci, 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 já vás můžu už. Ježiš, pantá to převore. Proma. Tich jsem ještě. Nevím, vypadal nebezpečně, ale umlátil. Jaký byl? Tak. Magic Universe nás zdraví a ptá se, co je to za hru, tak na to existuje jednoduchá odpověď. Stůj! Název té hry je uvedený v titulu tohohle toho videa. Nový český titul, zasazený do naší vlastní historie. Ale a Hajnovský a také místní kněz z kostela na nebevzetí Panny Marie. S fantastickými prvky. Nebo spíš ďábelskými prvky. Ano. Tak, dostali jsme se do bezpečí. Tak to jsem ani netušil, že jsem dostanem teda upřímně. Myslím si, že to je trošku větší problém. Aha, a dokonce Petr říká, že ta bitva je hodně dynamická. Nespoléhej na vzpomínky, pokaždý to je trochu jinak. Je pravda, že tudy jsem předtím nešel. Mm-hmm. A tady to bylo úplně v klidu. A když jsem to hrál, předtím, tak jsem opravdu jako se nebyl schopný probít přes ty. Dokonáno jest. No. Dostal jsem zprávy o našich bratrech u Mikulášské a Zbojnické brány. Kaput. Snažili se bránit náporu kacířů a bojovali až do posledního dechu, ale... Nešlo to. Pak jim dekašel. Nikdo nepřežil. Měl jsem tam být. No, to bys abys taky zemřel? Neudělal. Bez tebe bych tu nebyl ani já. To by si ti kacíři jistě přáli. Řád by to oslabilo. Jako dobrá urážka, no, to nemá být primární urážka, ale teď bych to chtěl používat jako urážku. To budu říkat prostě pokaždý, když... Začnu prostě nadávat. Přesně, třeba. Když se mi někdo nebude líbit. Musím vykřikovat MHD třeba, vy kacíři. Jak můžete prostě obsadit ty židle do uličky a nechat volný ty uokníka. Bůh se bude zlobit. Sešlu na vás hněv boží. Tady známý jako hněv kačenky. Máš pravdu. Vděčím tě za svůj život. Dobrá, se ptá na mobilní verzi a říká, že si myslí, že to momentální nebo to aktuální zařízení zvládli. Tam jde spíš o to ovládání, samozřejmě dneska připojí Game 5 není žádný problém, ale to je otázka, kterou nejde nejlépe dokáže zodpovědět Petr Kubíček, tak jakmile možná do bezpečí nějakého pláštěra, vrať se do Malé Olešnice. Potřebuji, abys stál po mém boku v budoucích válkách. No. Je čas se rozloučit. Buď opatrný, Lotare. Pán s vámi, bratři. Brzy se shledáme. I s tebou. S Bohem. Jdi s Bohem. A teďka dojde na střídání postav? Mobilní verze nejsou v plánu, říká Petr. Vypadá to nenáročně, ale umí se to dost zapotit i na PCčku. Tak můžeme doufat v ty konzolové verze, držet si palce. Tak ještě můžeme kouknout. Hej, Hindu, zpomal! Počkej na nás! Může to být pás? To jsem měl poslechnout. On se tam prostě vydal. Bez hlavě se tam vydal. Oni mu to říkali, nechod tam sám. Ego Eperiam Tempestat Porta. Otvírám ráno temnotě.
Bob Plšek píše sobotu svatby v 90% postelek a je pak sranda vidět, jak jsou ti faráři a tak dál zapálení. Někteří jsou v pohodě a občas jsou fakt fanatici, zvláště s polským příbukem. No tak zase prostě, že jo. Tak Polska je obrovská. Musíš to prostě to. Země opásaná Bohem. Vlastně, když chceš, věřící, tak prostě musíš na tom zamakat, podle mě. Ne? Raději jsme ho hodili do díry. Dobře, musíte se ho co nejdřív zbavit. Jo. Neměj obavy, paní. Ten husita je mnohem nebezpečnější, než se zdá. Jasnovidec mě před ním varoval. To bude nějaká úplně femme fatale, to se sice ve středověku neříkalo, ale já to úplně vidím. Já v tom už teďka cítím ten sex. Tam se fakt něco taky ostane, Petře, na pověst mi. Jenom mrkni, jestli mám pravdu, jestli je v tom nějaký lascivní tajemství. Tady začíná prostě agonie. Se vracím. Prostě. Nechci to slyšet, pane Fonce. Je ta paní sukubus. Jakoby se stalo. Osobně se o to s bratrem postaráme. Máte pro nás tu zásilku? Už nám docházejí a je potřeba je doplnit. Ano, mě znervozovala ty krvavý fleky na tým říži. Půlka jich už odešla a tvá půlka odejde během pár hodin. Dobrá, alespoň v tomhle se na vás můžu spolehnout. Hned jak se vrátím na Münsterberg, nechám vám poslat stříbro. 3 kopy grošů by měly stačit. Kopa, to zní jako hromada, veď to je prostě, ale to si kopu zlaťáku. Prostě nevím, kolik to je, ale už ten termín. Prostě už musím vzít lopatou, prostě tu kopu. Stačí pověsit sítě kolem cest a uprchlíci vám do nich naskáčou sami. Kopa zlatáku, kopa stříbrňáku. Miluji tu vůni strachu a zoufalství tady. Ale pro dnešek už to stačilo. Musím se vrátit za Janem. Odveďte mě zpět ke koním. Jak poručíš, paní. Až po tobě. Musím zmizet. No, jinak jsem v prdeli. V tom Last from Beyond si byl taky chvíli takhle zavřenej. No právě. A pak se tam musel osvobodit a oni tě furt brali na ty rituály a snažili se... Brali na rituály. No fakt, oni brali na ty rituály a snažili se jako, já to musím říct jako naplno, protože ono by to jinak nevyznělo. Snažili se, aby se prošukal do té Lustaga, do té dimenze extáze, země extáze a chtíče. Někdy tady známe jako... Vortex. Dobrý. Myslím, že na čase to ukončit. Ale na dálku ještě jednou moc děkujeme Petrovi Kubíčkovi za tuhle hru, že ji vytvořil a že ji dneska vydává na Steamu. Pokud vás to zaujalo, tak se poohledněte taky, až tam bude dostupná. Doufám, že to bude co nejdřív, jak už tady Jirka naznačoval, tak to není naposledy, co hrajeme plnou verzi Shadows. Naznačoval jsi to? Naznačoval. Mělo by na to dojít v pátek, kdy se ano. S největší pravděpodobností ještě tenhle týden podíváme s Lukášem Hosnédlem znovu na tenhle ten titul. Možná se to pokusíme i zařídit tak, aby třeba, pokud to bude i Lukášovi vyhovovat, jsme navázali třeba přibližně v těchto těch místech a samozřejmě smyslem toho streamu bude ukázat si, jak to Lukáš, co by nevědomí, může hrát díky těm prvkům přístupnosti, na kterých se podílel. Petr je samozřejmě vytvářel, Petr Kubíček, ale Lukáš je pomáhal ladit a testovat, jestli to říkám správně. A my budeme moci sledovat tu hru prostě a věnovat se i tomu titulu, nejen samozřejmě těm prvkům přístupnosti, byť ty budou v tu chvíli v hlavní roli. Potenciálně můžeme použít tenhle save, já jsem je uložil a může třeba Lukáš začít tady. Jasně, Lukáš jasně. Tu hru taky zná, takže určitě ví, jak pokračovat dál. Já myslím, že důvěrně z toho, jak to psal. A Lukáš teda i napsal ten článek, jak jsem říkal, poslední díl toho seriálu právě o tom, jak vznikaly ty prvky přístupnosti a ten vyjde v dohledný době taky na Vortexu, prostě v nějakém chvíli, kdy se na nás nebudou valit novinky nebo jiné povinnosti, tak aby si to někdo přečet, zařadil do systému a vyjde to tak, aby to bylo samozřejmě pořád aktuální s vydáním té hry. Tak jo, tak to je pro tuhle chvíli všechno, není to jediný stream, který dneska máme. Myslím, že už nějaký tipy tady v chatu se celkem trefovaly. Tady sype se písek. Tam sypalo. Já to úplně cítím, přesně teda.
Jako by tam někdo, ne, na Duně někdo projel, nevím, no, tak... Takže nová Duna, budeme hrát Dunu pro Game Boy Advance, yes. Protože dneska vyšla, že jo, vlastně. No přesně. Takže je to tak, budeme hrát Elant, pro Game Boy Advance. Prostě to, co jste všichni chtěli, psali jste si o tom a budeme to hrát. Tak přesně to nás čeká, ještě dneska v průběhu dne a taky nějaký články na webu. Mějte se hezky a uvidíme se, doufám, v trochu pokročilejší dnešní hodině. Ahoj. Ahoj. A tady jsem chtěl kliknout na ukončit, ale já musím kliknout tady na ukončit. Mějte se pěkně. To je tím, že je tam napsáno to ukončit. Ano, mě to jako úplně zmátlo. Tak zatím. Ahoj. Čus.